tady jsou klidi, tady James CZ a je tam u 11. dílu našeho Let's Play zary World of Tanks. Jak jste si určitě hned všimli, tak byla aktualizace na 2.4 a podívejte se, jaký tady máme krásný jakoby, pozadí našeho tanku. Opravdu tady to bych asi nazval vánoční update, podle mě to asi tak bude. Opravdu je to nádherné, mi se moc líbí, jak to tady hezky upravo, že to není ta stará garáž, takže to vypadá takhle nádherně. No a samozřejmě není to jen tady, určitě se slyším i, že tady mám japonský tanky. A je to nová japonská linie, konečně jsme si dočkali. Bohužel jí zase tady to není, je tady pouze jedna plná linie, která má tady jedno odvětví. Začíná to tankem tady R8 a končí tankem STB1. A wow, no, jako vypadá to zajímavé, je to zajímavý vypadající tank a trošičku připomíná ISO, trochu, svým tvarem. Každopádně, dneska tady nejsem s Bartmanem, nejsem mi to kvůli tomu, že Bartman nemá čas, takže jsem se rozhodl udělat tady ten díl jedný bez něho. Každopádně další díl už se na něj můžete těšit, domluval jsem se s ním, takže někdy v sobotu by to mělo vyjít, někdy v sobotu. A takže tak. Pak jsem ještě něco tady pár upravili a je tady taková speciální mise, že když zahrajeme 25 bitev, tak získáme na 5 dní prémiový účet a jedno volné místo v garáži, což je úplně epický. A taky je tady jeden prémiak, pokud si dáme aspoň jednu bitvu. Kdopádně jak vidíte, tak já už jsem na to řečku za kameru, něco jsem, mal jsem si nahrál. My si dáme první to samé tady s prvním týrem, potom s druhým týrem a jak se koukal na minulý díl, tak mi přišlo, že je hodně krátký. Ono se to nezdá, já jsem tam celkem střílel, takže to je jenom 18 minut, je podle mě málo, takže dneska se dáme určitě 3 bitvy. Takže tak. Tadyhle asi já koupil si na první týr spotřební doplníky a vybavení, takže nebudu tam ukecávat, jdeme jenom na tom. Tak, bitva. Jo, už jdeme proti dvojkám, jo, ty jo, no. OK, tak to bylo zajímavý. Ne, já jsem si dal druhý týr. A sakra. Ježiš, já jsem čunťa. Čunťa, ach jo. Co nadělat, no, tak. Holci potom dáme bytu s jedničkou. To, holci to trochu obrátíme, no, co se dá dělat. Já se dělat nic. Jinak, když jsem s tím hrál, tak s tím poprvé, tak, počkej, nevím, jestli to dá. Tak, dobrý. No, tak tady bylo spousta těch prvních týrů, pevšu, tady byl jenom jeden jediný jiný tank, což mi teda opravdu hodně překvapilo teda. Že opravdu hodně lidí tady tu linii jede. Opravdu to bylo něco úžasné, velké překvapení a Já bych to tady zkusil projet, zkusíme to projet, jestli budeme mít schválně štěstí, jako jsme měli s Bartmanem, že tam nikdo nebyl. Ale tak, uvidíme. Nějak, trošičku se mi to seká, nevím čím to je. Doufám, že to je nějak lepší, že to přežijete. Dobrý, ne, je to. Je to nějak jde, já se zkusím v rychlosti. Dobré, tak nevadí, jdem. Odkaď, sakra. Teď počkej, já to chrna nemůže střílet, no to bylo určitě. Určitě někde na kopci byl. Myslel jsem si, že tady ten díl bude něco kratší, teda delší, ale asi bohužel nebude, protože si to ani. Co děláme, no? Určitě si dám ještě jednu bitvu s prvním týrem, to určitě, ale to bude tak všechno. Takže já se vám omlouvám, doufám, že vám to nevadí, vím, že ty omlouvám budou hodně často. Vím, že doufám, že to chápete.
Ježiš, já jsem se tady zase vystavil. Ne. A pojď. Pojď. Uklidni to. Leo, máš. Och, máš 22 HPček. To je málo. Jedna to je PZ. PZ je 35. Kruci, no tak ten bazír asi nebyl úplně silnější stránkou. To tomu asi ani nebyl. Je, no, tak a teď jsme to úplně spackali. Dobrý, tak už je po nás, to byla celkem rychlá bitva. Já jsem přiznal, že tady s těma tankama asi nějak nebudu hrát, nebo co s tím je. Ne, prostě se mi to nedaří, no, co nadělám. Tyjo. Úplně blíží se víkend a o víkendu bych opravdu natočit pár videí, jak říkám, jedno video s Bartmanem a další s tím. Pro další díl z Vodka a já co bych se vám chtěl zeptal, jestli nám nevíte někdo, jak vytvořit na Minecraft server, na Minecraft Pocket Edition, jak vytvořit to server. Normálně aby fungoval, protože já jsem se mohl s Bartmanem. Protože mě napadlo, že bychom udělali nějakou, buď že bychom zrušili tu naší stávající sérii, jakoby z těch modů, že bychom ji zrušili a začali novou, takrát bez modu, ale z Bartmana, dělali bychom Minecraft, takový mulťák spolu. Jo, takže to mi všichni napište, pokud víte, jak to udělat, tak mi to napište do komentářů nebo na můj e-mail. Já bych to potřeba vidět, samozřejmě já si to pokusím nějak zjistit sám, ale pokud byste to viděli, tak dejte vědět. Tak jo, a pojďme tady na base, kvůli, že jsme, počkej, všichni jdou tam, no. Kvůli, tady jsem. A jeden tady je tři. Jak se si teď všiml, tak opravdu je tady spousta těch Japonců. Mí to se tak skvělá, jakoby linie, tak nepřijde, jsou to přece jenom jakoby střední tanky. A s těma, já jsem prostě, že to se nějak nedávám, prostě nevím. Moc jsem to za ně nehrál. Tak já se tady budem vidět, protože vím, že tam určitě budou. A víme, všichni víme, jak ta moje předtucha je celkem někde i oprávněná. Co to, a no vydám. Já jsem z toho potvrdil v mém díle. To je těžko, když si to dělá, nebo co to je. A ten nechytrý, ten ukazuje pouze tady to. Ok, jo, zora, vidím. Ne, dobře, ještě jsem nestříl sakra, už jsem se nechci, takže jsem střílel, a ječ. Dobrá, tak jo, budeme to muset nějak uklidnit. Určitě bych to viděl na ústup. Stopíme, a je. No, tak teď jsme tady celkem v pastě, protože to je jeden z těch strany, potom tady mám 12 celkem 3 tanky kruci. To je hodně špatný. To je hodně špatný. Ne, do mistře nebudeš kamar, do mistře ne. Tak jo, zkusíme to, no ježiš, nevím, jestli je dobrý tady s tím takem vyjíždět, ale ok. Rýmka je schovaná, to nás neohrozí. Hezky, průstřel, paráda. Tamhle ten nám jede, no už nás, tak teď jsem měl kliku, žádný dingle, jsem měl fakt kliku. Haleme se. Zaměř. Nevím, jakoby, já se vždycky bojím, že minu a... A kruci. Ne, nech nás, nech mě. Nech mě. Ty krása, odkaď. Jo, tak to je po nás. Teď nás zlobil. Teď nás zlobil, takže teď... No, jak se mám teď sakra natočit, jako, ono to je těžký, protože... Dobrý, jak ten nás minul. OK. Ježíš, no, tak to je teda zajímavý teda. Ne, nech mě. Tak teď jdu vystřelit. Ne, já dignu.
Ach jo. Tak jako já myslím, že jsme se vedli celkem relativně dobře teda, na mě. Takže tak no, jinak nevím, jestli to všiml, ale líbím to teda s Bartmanem, nevím proč, ale Bartman je dobrý, Bartman je dobrý. Tak, načteš ještě dneska? Tak jo. My to nebudeme prodlužovat. A máte nějakou pokaž pokecu, co se... Co děje? Přijáme se do přátel, paráda. Takže tak, no, paráda. Vyzkoumáme z toho jenom třetí týr a nebudu čekat. Budeme teda na to volné zkušenosti, pokud jdeme mít dost. A nemáme jich dost. Nemáme jich dost, každopádně já nahoru něco mám za kameru, nahoru něco to mám za kameru, koupím třetí týr a v dalším díle se uvidíme teda s Bartmanem, dáme se spolu pár bitev a slibuju vám, že příští díl opravdu už bude v něco další, udělám asi půlhodinový díl nebo tak nějak. Každopádně doufám, že se vám i tento díl z našeho Let's Play série World of Tanks líbil, pokud ano, tak dejte like, popřípadě odběr, čímž mi, mě a no vlastně na mě uděláte strašně velkou moc radost a podpoříte mě v mé tvorbě mých videí a takže ahoj.